Zdáte tady steroida, vítám u dalšího videa. Já dneska jdu trošku dřív z práce, je 5 hodin, ale to není zas tak brzo. A zjistil jsem, že je ještě světlo. A když si přisvítím, tak doma nemůžu točit. Jo, paráda, teď jsem spoustu videí točil po cestě z práce. A ne po cestě do práce, což mě teď nutilo a konečně začíná rozumný čas. Takže si střihnem politický téma, protože jenom moc si rejpnul, že prej poslední 4 videa jsou super, že nejsou o politice. A mi se teď hlavně něco trochu točí, tak to zmíním. A bude to taky kartol, protože do toho můžu zmínit i změnu času a tak, což se teďka taky řešilo na evropský komisi. Takže si proberem SPD a jejich popírání holokaustu, referendum o Evropské unii a změnu času v Evropské unii. Takže jo, jdeme na to, jo, točím večer. Tak jo, jedem. Na úvod nejdřív řeknu, že mě pobavilo dnešní video, to jsem vydal, nebo pobavilo. Ta reakce na to, protože tam jsou dost dislikey a dobře to shrnul her Adolf v komentáři, že já jsem se tam vlastně rejpnul do národa pejskařů, že jo, českýho, že jsem řekl, že prostě to je zotročování těch zvířat a tak. Ale tak nějak si zatím stojím, asi to šlo říct líp. Ale jakoby zároveň mě potěšilo, že zase nějaký takový jako kontroverznější video vlastně vzniklo, protože to byla taková moje mantra dřívější, že jsem chtěl točit záměrně kontroverzní videa. A pak už jsem spíš se dostal na ty přirozený můj projev. A toto bylo taky přirozený a zároveň kontroverzní, takže super. Ale dneska to je o té politice, dneska večer, kdy to vydám, možná to nechám na zítra. Nebo z toho nadšení to vydám ještě dneska, protože mám rychle internet doma, tak. Hele, aby to nebylo dlouhý, tak jdem na to, jo. SPD a popírání holokaustu. To se teďka strašně hrozně řeší a tak. A samozřejmě, no to je jedno. Ale já řeknu to, co mě na tom jakoby zaujalo, to, co bylo dobrý. Jo? Takový to, že se Okamura vymlouvá na horečku a že to oplocení potu a tak. A postupně to umírňuje a potom na svém Facebooku zase hlásí prostě další nějaký řeči a tak. A kde jsem to četl, ten komentář nebo slyšel, že to někdo srovnával s tím s Daliborkem, s tím filmem. Kde to bylo? Nevím. A o tom je přesně to popírání holokaustu. Ono nejde o to, že řekneš, že tam nebyl pot. Ale o tom, že prostě relativizuješ ty události. Že Rozner řekne, že to byl pseudokoncentrák. A Okamura říká jakoby takový to, že tam by jako byla díra v plotě a že ty lidi se tam mohli volně pohybovat. A tak, že tam není ten radikální odsudek. A to je přesně takhle na této vlně. To jakoby popírání je spíš relativizace toho holokaustu přesně probíhá. Ne, že řekneš, že prostě koncentráky nebyly. Jo, a že prostě Hitler je smrt. Ale že řekneš, že to byly jako sice ty tábory, věznili je tam, ale že se tam neměli zas tak špatně. Jo, a že to jakoby, že se to tak jako obrušují ty hrany. A to prostě ta časová vzdálenost, ona už to prostě trochu umožňuje, protože ty živí pamětníci jakoby vymírají, že jo. Už ten zprostředkovaný a tak. Takže prostě proto to popírání holokaustu tam je. A proto by se na to mělo podle mě dbát, jo. Jako fakt to je špatný. Byl dobrý, teďka jsem mi zahlínul jako rozhovor v Respektu s nějakým jakoby, expertem na extremismus, který říká o tom, že politici vědějí, že když se budou vymezovat vůči tomuhle, tak s tím stejně nezískají žádný body vůči Okamurovi, když se budou vymezovat. Takže proto to tak jakoby, se nikdo vůči tomu nevymezuje ani. Ale kdo se dobře vymezil, byl Pavel Fischer, protože jsem s ním poslouchal ten rozhovor, o kterém jsem mluvil v minulém videu. A tam padla otázka, nebo někde zase v jiném rozhovoru, já už ani nevím. Jestli se mají bavit politici s extrémníma stranama nebo názorama, jako se s nima potýkat a tak. A on řekl, že prostě s extrémníma ne. Že prostě někdo by řekl, třeba Horáček to tehdy, že jo, v kampani říkal, že by se bavil se všema, tak Pavel Fischer říká, že prostě ne, s těma extrémníma názorama, že vůbec nemají přijít na přetřes, že se mají radikálně hygienicky odmítnout, že prostě o tom se vůbec nedá, jakoby o tom se nemá polemizovat, o historických faktech a vůbec to takhle nějak relativizovat. A vlastně já jsem zjistil, že v tomhle souhlasím, jo? Že já bych taky řekl, že bavit se máme se všema, ale prostě jakmile vnesete do toho diskurzu, do té debaty, obecně jenom tyhle ty teze, když budete na to Okamuru reagovat, budete opakovat jeho výroky, tak oni prostě se dostávají do prostoru a bavíme se o tom. To je to samé, jako když se řešil Drahoš migrant, a nebo Estebáka, tohle, jakmile se o tom začneme bavit, i když to je prostě lež a dezinformace a fake news a cokoliv, tak už to prostě hraje roli a už to v té diskuzi je a už tomu někdo začne věřit, někdo ne a prostě jediný řešení tohohle je se vůbec o tom nebavit a vůbec nepřipustit tu diskuzi o tom,
protože tím se to aspoň utlumí, samozřejmě, že ty názory pořád budou. A teoreticky na ně existuje právo, ať se lidi myslejí, co chtějí, ale prostě, když to pak říkají předním politici a tak, tak to je prostě špatný. A tím se dostáváme k druhému tématu, což je to referendum o vystoupení z Evropské unie. K tomu mám taky poznámky, protože tam funguje stejný proces. Zase jsem někdy četl o tom komentář a pěkně se mi to, a líbilo se mi to, protože to je přesně tohleto. Jo. Prostě to referendum o výstupu z Evropské unie vůbec není na pořadu dne, protože se vůbec řeší ty obecní referenda, teďka. A obecně i to referendum není vlastně zase takový super téma, ale jenom tím, že to furt tlačí ten Okamura. A všichni se o tom nutně musí bavit, protože Okamura má silnou pozici v parlamentu, zaslouží si to dostat ty hlasy. Tak prostě, tak se o tom teďka nutně všichni musí bavit, protože jakoby to je na pořadu dne, ale přitom to není vůbec zásadní téma pro nás, jo, teďka. Jo, je to takový líbivý téma. Ta přímo demokracie má jako zvučný tón, ale prostě to naší jako republiku nezachrání. Jo. My teď máme dost jakoby jiný věci na řešení, ať už to jsou, já nevím, platy učitelů, nebo armáda a tyhle věci, a nebo to, že ten nový minister zdravotnictví demisi vyhazuje jednoho ředitele za druhým. A takovýhle věci, jo. Že ta referendum, že bude nějaký a že ještě by mělo být o výstupu z Evropské unie, což je další level navíc, tak o tom se vlastně nemusíme bavit, ale bavíme se o tom. No. A ještě i díky třeba tomu, že ty Piráti to taky mají v programu, ty referenda a přímou demokracii, takže vlastně relevantní síla se o tom baví. No. Ale i kdyby se to referendum zavedlo, tak prostě nebude hlasování o vystoupení z Evropské unie, protože ani ten Babiš to nenechá projít. Teďka po večeři se Zemanem taky řekl, že EU a NATO je prostě naše jistota a o tom nebudeme polemizovat. Takže jakoby, že bychom nikdy v budoucnu hlasovali o Brexitu, tak to je prostě nesmysl. A my se to ani nemůžeme dovolit, protože nejsme Británie, jo? Jsme prostě ve středu Evropy, to zase říká ten Fischer, to je jedný. A ještě jsem druhou věc k tomu referendu, já jsem totiž nedávno někde prohlásil, na Facebooku jsem to napsala tak, že mně přijde fér, že když bylo referendum o vstupu do Evropské unie, že by mělo být referendum o výstupu z Evropské unie. Ale pak jsem četl někde a já jsem si to neověřil, takže pokud teďka kecám, tak mě se smažte v komentáři. Ale to psal Farský, no a Farský za Starosty se taky ukázal, že to je takový trošku dobrý populista a jako, že občas přiohne ty formulace taky, jo. A i ty lidi, co volili Starosty, tak tohle třeba se jim nelíbilo. Já jsem kolegu v práci takhle. A on přesně řekl, nebo napsal to takhle, že to referendum o vstupu bylo o tom, že prostě už se sněmovna se rozhodla, že tam vstoupíme. A to referendum bylo potvrzení tohohle rozhodnutí. Že to nebylo jakoby pojďte rozhodnout, ale pojďte potvrdit to naše směřování. Proto byla tak silná kampaň, proto jo, chceme vstoupit, protože to podporovala i tehdejší vláda a takže. Takže se nerozhodovalo o tom, jestli vstoupit nebo ne, ale rozhodovalo se o tom, jestli souhlasíme s tím, co rozhodli politici. Takže pokud bychom chtěli být féroví v tomhle směru, tak bychom měli to referendum o vystoupení z Evropské unie měli dělat stejným způsobem. Nejdřív ať rozhodnou politici o tom, že chceme vystoupit, a potom na to udělat referendum, jestli s tím souhlasíme nebo nesouhlasíme. Tohle by bylo to fér. Takže já jsem docela rád, protože jsem samozřejmě proevropský a proti Okamurovi a tyhle všechny věci. Tak jsem rád, že vlastně tenhle ten argument, že spadá ze stolu tímhletím. Tak, řekl jsem tomu všechno, jo. Já bych se toho referenda totiž neřekl. Referenda jakoby bál, protože ta nálada je tady takhle mizerná v určitě Evropské unii. Teď zase ta Merkelová se SPD, že se spojili jako s německým a že teda to bude zase taky pro mění. I ten Kurz, můj oblíbený politik z Rakouska, ten jakoby politik nový generace, populista říznutý eurooptimistou a tak. Tak ten taky jako má hlášky typu, že bude v Evropské unii prosazovat zájmy těch čistých plátců. Což je relevantní, ale prostě zase to je takový rudej hadr. Takže tak, a když jsme teda u té Evropské unie, tak ještě nakonec řekl to třetí téma, to rušení času, změny času. Hele, pro mě je to, to zrušení změny času, pro mě je to důležitý a takový silný téma. Řeším ho tak nějak dlouhodobě. Ale jsem trošičku ve střetu zájmu, kdo ví, tak ví. Takže jakoby to zase tak jako tady vám nebudu, chtěl jsem třeba na to kolikrát točit video a pak jsem říkal, kašlu na to. Protože prostě je tak, nechci zacházet do těch jakoby detailů, proč jsem do toho tématu tak namočený. Jo, ale každopádně zastávám to, že by se mělo to zrušení času zastavit, protože mě to přijde nepřirozený, jo, je to nějaký sociální konstrukt a má to nějaký ty negativní účinky na zdraví a tak. Lidí a je to problém zemědělství třeba, jo, že prostě krávy, které jsou zvyklí, že je někdo dojí, tak najednou ten člověk přijde po hodinu dřív. Takže ty zemědělci se spíš přizpůsobí těm kravám a ne tomu, že si přetočí hodinky. A že kvůli tomu musí stát někde hodinu vlaky třeba, aby tohle čas mi přijde absurdní. Jo.
Ale zároveň akceptuju ten argument o letním čase, že to prodlužuje tu hodinu navíc. Já bych se bez toho obešel, mě jedno, jak dlouho je, kdy je světlo a kdy ne. Teď jsem rád, že světlo je a můžu točit. Ale jakoby sedí tam ten argument, že prostě ten letní čas prostě zvyšuje tu kvalitu toho života, to, že si ten čas jako o hodinu prodloužím. A jako dítě mě bavilo, že jsem byl do 10 mobit venku a bylo světlo. Takže je to o té zase diskuzi a o nějaký demokracii. A to, co se stalo teďka v Evropském parlamentu, a prosadili to, jakoby i český europoslanci to jakoby tlačili, protože ta iniciativa tady u nás byla taky na zrušení letního času, určitě jste o tom slyšeli, tak tam se to protačilo v tom Evropském parlamentu, protože o tom mluví víc, nejenom Češi, ale i další státy. A teď se hlasovalo jenom v Evropském parlamentu, nehlasovalo se o tom, jestli se to zruší, ale odhlasovalo se to, že se to předá té Evropské komisi, aby to řešila, takže není zrušený letní čas vůbec. Ale je to předané té Evropské komisi a to je trošku ta vada Evropské unie, že nerozhoduje přímo ten parlament, ale že se to předává takhle té Evropské komisi a parlament to pak schválí asi jenom, jo? Což se v tom úplně nevyznám. Jo. Takže se schválilo tohle, že se to posune jakoby dál a řeší se to, že se to na té Evropské unii jakoby zruší. Tam jde o to, že ty posuny času si samozřejmě schválili ty státy jednotlivý už dřív. Ale protože jsme v Evropské unii, aby to bylo synchronizované, tak se zavedla evropská směrnice, která synchronizuje tenhle ten čas, změnu času v celé Evropské unii. Takže pokud by se to chtělo na těch národních úrovních zrušit, tak se to musí nejdřív zrušit na ty evropský, musí zrušit, protože tam se to odemkne a můžou si pak každý dělat, co chce, bude to asi trošku chaos. A na té evropské úrovni je to nastavené na asi 5 let dopředu, jo? Takže když to teďka zrušíme, nebo víc roku dopředu, nevím přesně, tak to ještě nějaký čas bude dobíhat, můžeme se na to připravit. Takže já jsem pro zrušení změnu času a doufám, že to dopadne. Tak jo, to by bylo k dnešnímu politickému kartonku všechno. Díky za dokoukání. Hoďte like, pokud se vám líbilo, moje nadšení z toho, že můžu natáčet video. Už jsem jak Broňa, ten učitel angličtiny. To je jeden YouTube kanál, co sleduju. Nadšený učitel angličtiny. Tak já jsem nadšený sledovat politiky, které občas musím točit i jiný témata, abych uspokojil všechny. Takže jo, a určitě můžete psát komentáře k těm jednotlivým tématům. Můžete mi nadávat za to, že jsem proti Okamurovi a proti přímé demokracii a tak. V pohodě. A uvidíme se u dalšího videa, možná nějaký víkendový. Teď jsem měl i mám i chuť zkusit nějaký let's play zase z Heroes of the Storm. Uvidíme. Nic neslibuju. To bude moje nová rozlučovací hláška asi. Nic neslibuju. Mějte se a čau. Hele, tohle je brutální tankodrom tady odsud vyjet, jo. Takže tady ještě točit nebudu. Ale proč to říkám, že jo? Možná, že to zase můžu střihnout pak nakonec videa, asi jo. Teď jsem tam dal to odmražování okna. A je to. A za tohle platím 20 korun, tyjo, na den.